Dobrý podvečer, čtvrteční. Zahajujeme a přichází právě ten. Mysleli jsme si, že pan Hudka už bude opomenut, co měl zahajovat. Tak za jak dlouho je písničkář schopen provozu? Za 3/4 minuty. Dobře, čekáme 45 sekund. Setkáváme se nad knihou Tyranizovaná spravedlnost, rozhovor, který spolu vedli, a jak ho spolu vedli, o tom si tady budeme povídat, pan Jiří Přibáň, pan Karel Hvížďala, a knihu před mluvou doprovodil pan Petr Pithart. Já se jmenuji Josef Kuchma a budu tady se snažit to, jak si ten večer, podvečer moderovat. V programu, který jsme dostali na minutu přesně naplánovaném, tak tam bylo první bod číslo 1, bylo vystoupení Jaroslava Hudky. Mysleli jsme si, že tento bod odpadá, ukazuje se, že přece jenom ne, tak teď budu čekat, pak si sednu, až teda já vás... 25 sekund. Už jde. Je tady. Kde jste byl, pane Hudko? Řekněte nám. No, abyste si vydech. Ale abyste mi to nezaviděli. Seděl jsem v taxiku. A taxik nejel, ale byl to takový příjemný chlapík starší, tak jsme si popovídali. A nebyl to nepříjemný čas. Nedíval jsem se radši na hodiny, ale... Po nábřeží. Vraždící bestie k ideám najmutá rozerila celý svět v jediné válce. Nacismus, marxismus, ďáblova varlata zhoupla svět do vraždy, maškary, tance. Není zač bojovat, komu být věran. Zkná písnička Böhmen und Mähren. Ten, kdo má charakter závistným sousedem, udán a odstrčen v evropském zmatku. Před kým být hrdinou, před jakým národem, před tlupou zbabělců, chamtivců, zpratků. Není zač bojovat, komu být věren. Zní teskná písnička Böhmen und Mähren. Tábory na vraždu, židovský holokaust, námořní bitvy na světových mořích. Po právu jistotách zůstala holá kost. Smrtka se hlásí ve všech lidských dveřích. Není zač bojovat, komu být věren. Zní teskná písnička Böhmen und Mähren. Po městech evropských dupají nálety. Krásná a prodejná zůstává Praha. Podkova neškrábne, leštěné parkety. Heidricha zabili, udáme vraha. Není zač bojovat, komu být věren. Zní teskná písnička Böhmen und Mähren. Na polích úroda sváží se do stodol. Z továrních komínů šlehají draci,
zahynout nám ani budoucím nedovol. Máme jen život a nevděčnou práci. Není zač bojovat, komu být věren. Zní teskná písnička Böhmen und Mähren. Stalingrad, Tobruk, až za sedmi horami. Den končí večeře, žena už zývá. Za noci do temna, za okny slepými, na zemi v požáru člověk se díval. Není zač bojovat, komu být věren. Zní teskná písnička vznikala 9 let v roce 2004. Je to tam také několikrát v té knize zmiňováno. A je dotažena až do začátku roku 2013. Tak jsem se vlastně chtěl zeptat na začátku Karla Hlížďal, jestli nějaký rozhovor knižní, který už vydal pěknou řádku, vznikal takhle dlouho. S Jakem Rupníkem 8 let. Takže tohle je rekord. Ale je to součást vlastně toho cyklu těch třech rozhovorů, který začal s Bělohradským ještě v exilu na začátku 80. let, kdy jsme se pokusili vlastně přenést ty disciplíny, které normálně patří na univerzity nebo do akademického prostředí, do dialogu. A když se to vlastně s tím Václavem kdysi podařilo, tak pak jsem doplnil to ještě, vlastně by se dalo říct, ty názvy by mohly být taky jak myslet myšlení, jak myslet politiku a jak myslet právo. Takže tím vlastně vznikla tato trilogie. Už tom na začátku, v tom roce 2004 jste věděli, že to vzniká jaksi na knihu, anebo to rozhodnutí vzniklo až během těch hovorů? Tak... Myslel jsem, že by to jednou tak mohlo být, ale řekli jsme si to až někdy po půlce. Že je to tak určitě, asi. Určitě, tak. To jste se jen tak scházeli, nahrávali to a to publikovali to. Něco vždycky částečně, protože pro ta dnešní média už i ty jednotlivé kapitoly jsou příliš dlouhé, ale vlastně velká část toho vyšla. Jako segmenty, jako fragmenty. Na konci té knihy je napsáno, že rozhovory jsme vedli a nahráli v pražských kavárnách Slavia Národní a Montmartre. Přitom ta knížka, když se do ní začtete, tak připomíná spíš dialog psaný. Jak tohle to vznikalo? Tak je to dáno tím tématem. Řekl bych, že okamžiku, kdy se člověk pustí do něčeho sofistikovanějšího, hlubšího, tak najednou ty formulace a všechno musí být přesnější. A nehledě na to, že Jiří to přednáší, tu jurisprudenci, teda tu, vlastně tu sociologii a filozofii práva, čili on to má ty formulace velice přesné, proto se s ním taky pracuje mnohem lépe než s lidmi, kteří nemají tuhle tu akademickou profesorskou průpravu. Takže jinými slovy, odpovídá rovnou v celých tiskových stranách. Skoro by se to tak dalo říct, ale samozřejmě, že jsme na té knize pracovali a hlavně se vraceli potom, když už jsme vlastně měli hotovou tu kompozici té knihy, tak jsme se začali vracet i k těm prvním kapitolám. Přestože v té knize
se mluví často o principech, které nejsou závislé na momentálním roku nebo měsíci, tak zároveň druhou linií v té knize je, jak si ještě tam honíte trochu čas, ten aktuální politický, až do toho roku letošního. Když jste tu knihu dokončili, drbali jste si hlavu, jak si, že už se to teda uzavřeli, když to události se ženou ještě takhle dopředu, jak se letos zehnali? Jaký jste z toho měli podojem? No, my jsme s šéfredaktorem, tamhle sedícím, s Denkem Jančaříkem furt ten termín posouvali, samozřejmě. Karel vždycky posílá dodatky, a to je neštěstí. Takhle já, že nejlepší by bylo ten čas zabít, že to je jako ubít ten čas, aby už se ale nic to dalšího... to je v normálním životě. Aby se už nic dalšího nestalo, ale... A když už si myslíte, že už jako dál to nejde a už nic vás nemůže překvapit, tak vždycky se pak objevilo něco, čím teda jako ten Karel říkal, a tohle tam ještě musíme dát, tohle se ještě musí okomentovat. To je něco tak mimořádného, jenže já myslím, že to spíš dokládá, že my nežijeme v nějakém zavedeném politickém procesu a běhu, ale prostě v nějakých diskrétních skocích mimořádných situací, výjimečných stavů. Jo. Ale ještě bych se vrátil k tomu, Karel, jak byste se ptal na to, že jestli to bylo psané, ne. Ono to skutečně vznikalo z rozhovoru a já jsem sem byl potom překvapený, jakou formu vypracovanou tomu ten Karel v tom psaném, v té první psané verzi dokázal dát. Sám se byl překvapený, co jsem řekl. Vlastně. Jste překvapen, jak hezky ho umíte hovořit. Tak. Pane Pitharte, vy jste původní profesí právník. Dozvěděl jste se z té knihy něco ze svého oboru nového? Teď kývete, že ne? Jako, nebo... Nejde o to dozvědět se něco nového, ale vidět ten svět práva a politiky v souvztažnostech, souvislostech, a to je imponující sousoší, bych řekl, myšlenek. Teď mě napadlo jako Palackého, ale není to tak hysterické. Je to samozřejmě s velikou péčí a láskou utesané sousoší myšlenek. A tím se dostávám k tomu, co teda já pokládám za vůbec nejdůležitější přínos. V tomhletom dneska nepřehledném, nejistém, zmateném světě je to taková oáza bezpečí a člověk se cítí bezpečný, protože oba spolutvůrci té knihy nesmírně pečlivě pracovali s jazykem. A jak jsem řekl, to je jediný svět, kde se člověk může cítit bezpečný. A já neřeknu nešikovněji to, co jsem, doufám, napsal šikovněji v té předmluvě, tak já vám to přečtu. S Vyždalou a s Přibáněm se tak ocitáme ve starosvětské dílně na údržbu a opravu slov a pojmů, v níž obezřetně vybírají, znovu a znovu v ústech i na displeji obracejí, dále brousí a přibrušují slova vhodná a nevhodná, odhazují do bedny se zmetky. Bývá brzy plná a musí se znovu a znovu vynášet. Filozof Přibán je v tomto ohledu uměřený, trpělivý, vnitřně skázněný, v uvozovkách klasik, rozhodnutý odolávat mediálně svůdnému pokušení a vyřídit si to se světem siláckými slovy, siláckým jazykem. Jeho tvrdá podpovrch jdoucí kritika soudové společnosti není, a to je citát, depolitizací hněvem, což je dnes už pomalu norma, ale přesvědčivou v vozovkách delegitimizací pokleslých praktik jazykovou přesností a kázní. To je, myslím, snad nejdůležitější přínos té knihy. Ta práce s jazykem, a nedivím se, že to trvalo 9 let, a dovedu si představit, že jste se skutečně vraceli, aby to sousoší bylo přesné, jasné, čitelné. A za to máte můj obdiv.
Já musím říct, že se tam právě, když hovoříme o tom jazyku a o pojmech, že se v té knížce opakovaně naráží na pojmy jako národ, vlast, domovina a všechny tyhle ty pojmy jsou tam nějak kontextuálně a přitom velmi srozumitelně vysvětleny, což v souvislostech, což považuji za hrozně užitečné. A zeptal bych se pana Přibáně, co se o sobě dozvěděl během práce na té knize? Strašně moc, protože jednak právníci jsou považováni za nudné bytosti i mezi akademiky, právě protože se vyjadřují obecným, abstraktním jazykem, hovoří o těch principech, ale ta materie jim jako uniká. A vlastně Karel Hvížděla tím, že se ptá, se neptá jako novinář, on se ptá zároveň jako aktér, esejista a člověk, který sám ty problémy promýšlí a promýšlí je úplně jinak, než jak jsou ta právnická kliše, do kterých chtě nechtě spadáte, protože jste poznamenaný vlastním vzděláním. A takže já jsem si uvědomil vlastně, že to právo zůstane nesrozumitelné, ale že se o něm dá mluvit srozumitelně v různých rovinách. Nejenom na té rovině akademické a eseistické, nebo potom té publicistické, kdy napíšete článek, který je vždycky nějakou reakcí na nějakou situaci, ale že tohle je ta čtvrtá rovina, ve které se o tom dá hovořit, v nějaké konverzaci, která by měla být srozumitelná nějakému maturantovi. Takže já jsem vlastně vděčný za to, že mě Karel Hvížděla donutil hovořit tímhletým jazykem a neříkám, že ho umím ten jazyk, ale snad je to tím napsané, asi takhle. No. 16.17.22, myslím si, že v plánu na krátelský portál je napsáno Jaroslav Hůbka. Dějiny vzplály a prolétly Evropou, z hranice vytrhly ostnaté dráty, mocní se na chvíli v obavě zaleknou, zmatkem se formují vlády a státy. Znavený marxismus usnal si v listí, špinavé národy svědomí čistí. Zástupy v ulicích ve jménu svobody skandují bratrství, volnost a rovnost. Náměstí plná jsou, prázdné jsou hospody, minulost odešla, přichází radost. Právo se vrátí a s ním smysl žití. Pravda a láska všem ze srdce svítí. Jakou však sílu má sobectví chamtivost, nedá se odcinkat žádnými klíči. Dav se už rozchází, čiší z něj ospalost, poslední demonstrant naposled křičí. V zapadlých koutech vrána kráně sedá, moc svoje sirotky svolává hledá. Krádež a podvody, prolhané projevy, jsou zase základem dalšího státu. Na drahých billboardech falešné úsměvy hlupákům vnucují volební větu. Občané obedny život svůj maří, chudí zas platí ty, kterým se daří. Se netýká jediná kritika, tisk jen šítko,
bezmocné masy. Svoboda v soukromí žije a zaniká. Politik s úsměvem počítá hlasy. Dějiny v Evropě vzplály a zhasly. Zase jen stejného člověka našli. Myslím si, že ta kniha, kromě práva a spravedlnosti, má ještě jedno velké téma, a to je politika. A že je vlastně to jakási obrana politiky, celý ten rozhovor. A já si myslím, že knihu si můžete tady zakoupit, přečíst, ale že by byl skoro hřích nevyužít té možnosti a přítomné pány se nezeptat na aktuální situaci, kterou kniha nezachycuje. Karel Dlížďák nějakou zcepeněl, jak jsem viděl jeho obličej, ale myslím si, že to snad ani jinak nejde, protože ta depolitizace hněvem, o které tady pan Pithart před chvílí mluvil, tak si myslím, že v uvozovkách zdárně pokročila. Tak pan Křibáň přikivuje, tak už se asi rovnou ujme slova. No to jako mluvit o současné politické situaci, to se asi nedá. Ale já jsem teď tady měl odpoledne nějaké setkání ještě, na které, a v té restauraci, já jsem si tedy dal, kde jsem viděl, že bude tato akce, tak jsem si říkal, co si objednám k pití. A říkají, můžete mít nealkoholické prosecco. A já jsem tak jako vytřeštil oči, říkal jsem si, nealkoholické pivo, to už si člověk zvykne, a nealkoholické prosecco, tak to mi přineste. A ono to skutečně chutnalo jako takové ty bublinkové limonády pro děti, ty rychlé špunty. Tak mě to přijde, jestli to vlastně s tou demokracií není podobné, že my něco označujeme za demokracii, ústavní demokracii, ale když si k tomu čuchnete, když to ochutnáte, tak je to všechno jenom ne ta ústavní demokracie. A první problém je v tom, že a to je problém celospolečenský. Já strašně nerad, vy jste to řekl přesně, s tím národem, nebo já strašně nerad hovořím o kultuře, protože na to se dá všechno svést. Jo? My to máme v kultuře, my to máme v dějinách a všechno svádíme na kulturu, to je naše neštěstí. Ale problém je, že tady je zakódováno v tom politickém chování, že když se nám něco nelíbí, tak od té politiky utíkáme a spoléháme na to, že se to vyřeší tím, když se slušnost vrátí. Ale slušnost je předpokladem politiky. To není politický program. A takže první problém je v tom, že velice často se tady volí podle slušnosti, ale už se nedíváme na ty programy a možná bychom zjistili, že programy neexistují. Jo? To je první věc, že najednou máte strany, které budou formovat vládu, nebo strany hnutí, které vlastně nevíme, co mají za program, kromě toho, že nejsou jako politici. To je první problém. No a druhý problém je samozřejmě, politické strany tady nefungují jako politické strany, ale jenom jako transfery soukromých zájmů do nějaké kvazi veřejné sféry. A myslím, že se to ukázalo, že v těch největších stranách ODS je v totálním rozkladu a sociální demokracie tam má nakročeno velice rychle. A zajímavé je, že vlastně my, když se bavíme i v té knize o tom, jestli jsme někde na rozcestí mezi ústavní a populistickou demokracií, tak přeci to, co se děje právě tady, právě teď, je skutečně, to není otázka sociální demokracie, to je otázka toho, a já si myslím, že pochopitelně ve všech zemích, ve všech stranách se dělají
pokusy o převrat. Ale vy, i když děláte pokus o převrat, tak ho musíte mít nějakým způsobem procedurálně legitimovaný. Vy víte, že musíte jít na to ne na předsednictvo, ale že nemůžete předsednictvem přehlasovat nějaké rozhodnutí ústředního výkonného výboru a tak dále. Ty převraty se musí dělat podle pravidel. Jo? A já tím neříkám, že jako moc vždycky bude usilovat o moc, jo? Ale podle pravidel. Když se chováte mimo pravidla a pak ještě navíc řeknete, ještě navíc otevřeně lžete jako chlapec, který tvrdí, že u té dívky nebyl, když všichni vědí, že u ní byl a nejenom on. Tak asi takhle. No a teď pan Vížděla. No. Já budu pokračovat, protože tady se řeklo něco podstatného, a sice, že v těch Čechách je všecko jako. Nic nemá člověk pocit, že je to doopravdy. A já jsem v létě byl pozvaný, abych přednášel rakouským novinářům a místo té přednášky se mi celou dobu ptali. Vůbec k tomu nedošlo, chtěli prostě diskuzi, jak je možný, že my to tomu Zemanovi dovolíme. To bylo hlavní téma celé době, protože oni nedokázali pochopit, jak je to možné, protože prostě v tom Rakousku, které je vleda s čem velice podobné Čechám, tak přece jenom vědí, že ta pravidla, byť špatná, jsou důležitější, protože se musí dodržovat, i když jsou špatná, to dodržování, že je to úplně hlavní. Ale chtěl jsem zrovna jenom, pardon, namítnout, že právě pan Přibáň v té knize zrovna o Rakousku nemluví úplně s respektem, nebo já... To ne, ale tím spíš o tom mluvím já, protože i přesto, že k tomu máme tolik výhra, tak prostě tam vědí, že to... Dodržování pravidel je důležitější než sama ta pravidla. A na tom principu vlastně potom ty státy mohou fungovat. Okamžiku, kdy tohle nefunguje, tak je z toho prostě tak tenhle smutný obrázek. Pane Pitharte, proč vy jste se neohradil tady proti panu Přibáňovi, když on říkal, že ty politické strany jsou jenom jakési transfery, jakési nosiče, když já si třeba... Nevím, jak to třeba teď řeknete, že naopak se mýlím a že to je jinak, ale myslím si, že třeba obrozená, nebo jak to nazveme, lidová strana nebo strana zelených, taková není. Já totiž se vždycky bráním jakékoliv takovéhle generalizaci. Tak braňte se. Jo. Děkuji. Dobrá výzva. Máte pravdu. Lidové straně se poštěstilo, nevím, jestli na tom má tu hlavní zásluhu, ale v jednu chvíli od ní odešli určitý hlouček lidí. My jsme si zprvu docela zoufali, protože jsme se propadli úplně, ale už brzy bylo jasné, že to byla prostě šťastná událost. A dneska úplně s prázdnýma rukama, bez peněz, ta strana je čistá. A já jsem přesvědčen, že to též platí o zelených. Vy jste řekl, nevím, jestli ta slova v té knize jsou, že to je vlastně taky obrana politiky. A to mě udělalo radost, protože jsem si vzpomněl, že já jsem byl trochu starší než Jiří Přibáň a žil jsem v Maringoce vodních zdrojů, vrátil jsem se z Anglie, to na mě udělalo ohromný dojem a napsal jsem, tenkrát ani nebyl samizdat ještě, to bylo tak brzo, psal jsem to pro pár kamarádů, obranu politiky. A teď můj o dost mladší kolega, daleko sofistikovaněji, než já vlastně, to zkouší znovu. A to je pro mě samozřejmě zdrojem základní naděje. Tento boj se prostě nemůže, nesmí vzdát a nesmíme se propadnout do toho depolitizačního hněvu, který je tak snadný a který všichni tady v Čechách tak skvěle umíme. Je třeba hledat přesná slova a prostě razit je a
a přimět nějak společnost, aby se v tomto přesném světě jazyku aspoň takovou, jako je tady, pohybovala a nenechala se prostě, nenechala se úplně vyvést z míry. To je přesně o tom vlastně, o to nám šlo převést to do toho chladného jazyka práva, který Jiřík tak dobře ovládá, protože, a proto jsme se pak v závěru ještě ke všem těm pojmům jednou vraceli, protože bylo zřejmé, že pokud se tohle nepodaří, aspoň mezi těmi, co čtou knížky, tak se nemůžeme nikdy z tohohle marazmu dostat. Teď bych navrhoval hudka a potom lid. To znamená píseň a pak otázky z publika. Ano, děkuji. Já bych, tahle ta píseň je 40 let stará, tehdy jsem hledal odpovědi na otázku, kde domov můj. Prázdná slova znějí krajem nalomených duší. Není, kdo by hlavu zvednul k hrdé otázce. Ach, jak je to povědomé, to je píseň krajiny mé. Táhne valník pozlacených dějin. Mlžný příklad zbabělosti však jen rozdával. Obléká se do legrace, nemá už nikoho v lásce. Dostane na vybranou, odevzdal svou vůli. Jazyk nechal ladem ležet, půdu neorál. Přistoupil na ponížení, chce jenom přežít na zemi. Zacloňuje, když sluníčko svítí, když se jasné slovo mluví, uši zacpával. Má strach, když se vítr zvedá, leká se deště, co padá. Bez naděje kráčí směrem nikam. Nemá, co by komu dal, jiným to zazlívá. Je jak hora, unavený, jako potok pokřivený. Zahnat hlad, když doma říkaj nejes. Nevím, kde mám promluvit, když doma říkaj mlč.
nemohl se nadechnout. Tak on možná tu otázku bude taky trochu očekávat. Možná ten můj komentář dobře uvede to, že já taky působím na ostrovech, takže taky jsem v té pozici, že se spíš dívám tak jako spoza toho kanálu na to dění tady a snažím se ho nějak uchopovat tím jazykem a svojí zkušeností z těch ostrovů. A proto bych chtěl zmínit vlastně, čem ta knížka je pro mě taky důležitá, myslím si, že je důležitá obecně, a to je ta Jiřího snaha korigovat, řekl bych, takový normativní až normalizační představy o roli západu, nebo o tom, jak to na západě je, která na mě někdy kšpěla z těch otázek pana Hvíždaly. Jo, že máme vlastně představu, a ono to tady vlastně vyvěralo i v tom, v té vaší výměně, že v tom Rakousku to nějak vědí, oni to nějak dělají a my se od nich máme poučit. A vlastně problém, řekl bych už asi generace, která přichází po Jiřím Přibáňovi, protože mě bylo v roce 1989 12 let, takže jako jakousi vzpomínku na tu dobu před rokem 89 mám, ale jako moje dospívání bylo formováno právě 90. lety, taky se spíš právě vyrovnat tady s tím, jak já bych si to pro sebe nazval, útěkem zpátky do Evropy. Jako kdy ta Evropa nebo ten Západ s velkým Z, to je nějaká meta, které máme dosáhnout. A ona se nějak jako pořád zdaluje. A přijde mi, že se zdaluje taky proto, že ona jako vždycky najdete nějakou zemi na tom Západě, kde to jako je lepší. Tak v tom Rakousku teda tu korupci taky nemají úplně vyřešenou, tak se ale podíváme do Anglie, tam dělají. No v té Anglii, tak tam ten soudní systém taky úplně nefunguje s tím, teda možná tady překvapení, někteří překvapení, ale on není příliš spravedlivý a příliš nezajišťuje přístup ke spravedlnosti, tak se podíváme do Německa. A čem ta knížka pro mě byla právě důležitá, byla ta Jiřího snaha tady tohle to korigovat a ukazovat, že jako tam nějaká jednolitá představa Západu nebo té Evropy, takže je daleko komplexnější, než na mě působí z toho, z těch debat nebo z toho našeho směřování v 90. letech, kde ta Evropa a Západ byla meta, která teda, když jsme teďka formálně dosáhli v roce 2004, tak jako vlastně nevíme, kam máme jít dál a nemáme k čemu se směřovat. Takže nevím, nejsem si jistý, že to byla otázka, ale spíš... Tak kdo odpoví? Tak otázka to nebyla, přesto někdo odpoví, jenom není jasné, kdo. Asi takhle. Možná tady byla hezká metafora, když vstoupili ústavní soudci, tak to začalo pípat. To je zajímavé, že vlastně... A mně přijde, že vlastně, jestli tady něco, nám naprosto chyběla přece zkušenost, Honza, s tím ústavní revize a abstraktní revize ústavnosti a tady to jsme se museli učit. Jo? A ty sám nejlíp víš, že jako, ano, to se vždycky sahalo, říká se tomu právní transplantáty nebo iritanty, jakkoliv. Ale máš úplně pravdu v tom, že to je příliš zjednodušený pohled, že my jsme ti slabí příjemci a někde existuje něco silnějšího, ale existuje rozdíl v tom, že my sami sobě nedostatečně důvěřujeme v demokratický provoz. Jo? Že vlastně my nemáme důvěru sami v sebe jako v demokraty. V Británii to funguje naopak, že všichni, nebo ta země má velmi silné limity, jak víš nejlíp, třídní rozdíly, jasně přístup ke spravedlnosti, kde ta přístup, ale zároveň jsou všichni přesvědčení demokrati. A ono to je trošku takový ten cargo efekt, že když tomu věříme, tak ono to začne i nějak fungovat. Jo? Ale já teďka jsem trošku cynický, ale myslím, že... Když to řeknu ještě jinak, ty jsi to hezky postavil, že teda, že vy už jste někde generačně jinde. A já když tady poslouchám pana Hudku, tak jako mě úplně mrazí, že jo, ty jeho slova o tom domově a o tom prostě,
o těch vlastech a vlastně o tom, tam ta nemožnost vrátit se někam, to muselo být strašný, že jo? To musela být naprosto děsivá zkušenost, že teda toho exilu. Já vlastně říkám, že... Já jsem to napsal v Praze, jsem za ty čtvrtej, to je, pod Vyšehradem jsem bydlel a tam... No to jsou ty vnitřní exily, tak, že jo? A já právě z toho chci vidět, že vlastně, jako, ať už ten exil, my pořád máme představu, že žijeme v nějakých exilech, místo toho, abychom si uvědomili, že vlastně jako my se všichni musíme začít chovat jako občani, tedy popisovat ty veřejné věci, protestovat, dokonce protestovat i na hranici nebo za hranicí zákona, že to má smysl právě proto, aby ta demokracie vlastně nějakým způsobem začala fungovat, protože tady byla diskuze s... kde právě jako ty zástupci občanských iniciativ a tak říkali, byl tam Roger Scruton, ještě nějaký další lidi a oni říkali, no když u nás ta demokracie je taková slabá, ten Scruton potom už říkal, no víte, ale my jsme tu demokracii budovali 300 let, máme v tom občanské války, máme v tom boje proti diskriminaci, ženy dostaly volební právo později v Británii než v Československu, ono se to musí vybojovat. Já mám dojem, že my někdy prostě rezignujeme strašně snadno. Ještě pan Pinhart, k tomu chce dodat něco. Od roku, od toho, co se stalo v roce 89, pak se tomu říkalo rok zázraku, se nějakou dobu asi skutečně čekalo, že nějak osvěží ten Západ novými myšlenkami. Ale i tady Václav Havel byl hluboce přesvědčen, že nejenom můžeme, ale musíme předat světu nějakou podstatnou zprávu, protože jsme tady zažili dvojí totalitarismus. Ale nic pak tedy se začalo ozývat takové zklamání, to jsme teda čekali, že nám přeci jenom něco povíte. A já bych dneska řekl, že ty revoluce nebo převraty, to teď nebudeme řešit, měli jedinou ideu, jedinou utopii, a to byla utopie Západu. A u nás ještě navíc utopie První republiky, o které jsme si prostě dělali a možná, že ještě pořád dělají mnohé iluze. Obě ty náhradní utopie prostě jsou pasé a teď se cítíme jako na zích trní. Skutečně už žádnou utopii teď už nevymyslím. A ta První republika byla možná taková iluze, že ano? A i ten Západ byl iluze, ale vlastně, když žiješ potom na tom Západě, tak si, jako, člověk to pochopí, že demokracie je vlastně schopnost žít každodenní krizi. No, že vůbec vlastně to není žádný dárek, že je to proces, který se musí každý den znovu vybojovávat. Jenom krátce otázku, vy tady hezky říkal, že nějaký kluci byli někde a pak přísahali, že tam nebyli. A já jsem tady slyšel, vy jste říkal, že oni byli za dívkou nebo děvkou? Ne. já... Nechce tam hovoriti tak jako přesně. Ne. Já jsem řekl dívkou, abych to... To nebylo to jinak nefungovalo tak elegantně, tam je ta pořád. To je velká podstatný rozdíl, ta pravda je pravda. A to vnímáme my, tak. Ještě. Já se osmíluji jenom proto, že tady není žádná jiná ruka zvednutá, rozhodně se tady nechci okupovat, ale tam ještě bych jako k tomu dodal vlastně v té reakci pana Pinharta, že vlastně naše jediná utopie byla utopie Západu. A my se tady taky vlastně bavíme o té depolitizaci nebo neschopnosti vlastně jednat politicky v té naší situaci současné. Neplatí to teda jenom pro nás, pro ty postkomunistické země, ale ten stejný problém je v Evropě. A vlastně já bych dodal k tomu, co jsem říkal, ta vize toho Západu, ta utopie Západu nebo ta Evropa, tak tam měla hrozně veliký depolitizační efekt právě, protože o spoustě věcí se vlastně u nás nedebatovalo, protože oni jsou dány ze Západu. Takže třeba ono je jakoby dáno ze Západu, že silný ústavní soud je předpokladem fungování silné ústavní demokracie. Což, jak asi Jiří teda taky bude vědět, tak o tom jsou samozřejmě ohromné debaty na Západě. To není nic, co by bylo dáno a o čem by se na Západě nedebatovalo.
A my vlastně tím, že jsme se teda tady nějak snažili přijímat ty západní modely nebo ty evropské modely, teďka se můžeme bavit o tom, jestli to teda bylo jako naše volba, nebo jestli skutečně jsme neměli jinou alternativu v té době v tom roce 1990. Ale já myslím, že vlastně ta neschopnost jednat politicky, asi takhle bych to nazval, neschopnost jednat nebo neskušenost jednat politicky je taky dána tím, že vlastně o spoustě věcí, o kterých se vede politika na tom západě příslovečném, tak se tady prostě, jak se ta debata tak si nevedla, protože byla dána. Ať už se bavíme teda o nastavení ústavního systému, nebo třeba i o ekonomických reformách, kde teda to je ještě zase jiná debata, jakože 90. léta byla léta, tady není žádná alternativa k tomu liberálnímu modelu, Washingtonskému konsenzu. Tam je to, co říkáš, to má několik rovin. Ta první rovina je rovina vlastně fungování ústavní demokracie a já si velice dobře vzpomínám na svou úplně, to je hrozný, člověk by začal vzpomínat, ne, já to řeknu jinak, jo. To už by byl definitivní hřebíček do toho středního věku. Nebudu vzpomínat, ale řeknu to jinak. V 90. letech jsme si mysleli, že se všechno dá strhnout politickou akcí. Jo? Že ten moment té politické mobilizace jako by byl důležitý, teďka se dějí politické právní transformace. A tehdy mě jeden sociolog práva Roger Cotterill říkal, no a to je zajímavé, ale jak ty se díváš na ty spodní proudy kultury, tradic, právních tradic a tak. A jsem říkal, to ne, to se všechno, tak, jako to se všechno mění a všechno je v takovém jako najednou, všechno je mnohem pohyblivější, jak ta Evropa, která se měnila na Evropskou unii tehdy, tak ta postkomunistická střední východní Evropa. A když se na to podíváme po 20 letech, tak s překvapením zjistíme, že to, čemu se říkalo postkomunistické nebo postsovětské, a co ty říkáš, že tam fungoval jednoduchý recept jako západ dobrý, východ to převezme, tak vlastně najednou se ukázalo, že úplně jinak vypadá Pobaltí, úplně jinak vypadá prostor střední Evropy. A já vždycky šílím z takových to, že někde Transparency International zjistila, že jsme 75. v nějakém indexu. Jo? Ne, to je otázka, jak se lidé dívají. Ne, jestli ta společnost je skorumpovaná, ale jak se lidé dívají na to, jak je skorumpovaná. Ale najednou ta střední Evropa vypadá velmi podobně. A je zajímavé, že v rámci té střední Evropy došlo k nějaké únavě ústavních institucí. Maďarsko, tak tam došlo k nějaké revoluci velmi obludné, ale i Polsko, o Slovensku nemluvím. A je zajímavé, že my Češi si vždycky myslíme, že my jsme v rámci střední Evropy něčím výjimeční, my jsme ti demokraté. A najednou zjišťujeme, že ona vlastně ta tradice, že je velice podobná a že tedy s nějakým zpožděním a s specifickými rysy, ta krize té ústavní demokracie dorazila i sem. A to je něco zajímavého, co si myslím, že stojí za srovnání, co teda jako ukazuje se tím, že ta Evropa je skutečně rozrůzněná a že úplně jinak funguje nejenom jih, sever, ale i Francie versus Německo versus Británie a že teda v té střední Evropě je něco jasného a že ta delegitimizace tady probíhá trošku jinak než třeba ve Francii a i než v té Británii. Jo, že bychom měli možná ty tradice a vrátit se k tomu, čím to je, že zrovna prostě tady prožíváme takovou, když řeknu krizovou situaci, tak tím myslím jednu z mnoha situací. To není katastrofa, co se děje, ale to je zvláštní krize, která bude mít nějaké důsledky a nějaký dopad na to, jak funguje politika, jak funguje politický systém, protože to už vlastně od toho roku 2009-2010 tady varujeme před tím, že největší slabinou politického systému jsou politické strany a dneska po těch 4 letech je patrné, že i ty největší politické strany se zcvrkávají na spolky. Jo? A, je to prýma, že zelení a lidovci jsou poctiví, ale oni zase nejsou schopní, mají o velmi omezený potenciál. Jo?
takže volický. Což vůbec neříkám jako kritiku, ale říkám to jako realistický pohled. Mě to samotného překvapuje, jak je možné, když je tady tolik protestních hlasů, že ty protestní hlasy na sebe nekumuluje třeba strana zelených mladé generace. To je mi záhadou, mě by to samotného zajímalo. To je zajímavý, na to bychom neměli zapomenout, že když mluvíme o té politické krizi, že současně se dostáváme do krize médií, která je velice velká, to znamená, že ty printová média začnou být v nejkratší době všechna prodělková, bude vůbec o to, jak je financovat. Ty tlaky na veřejnoprávní média, jak čím dál denodenně zjišťujeme, co se tam dělo, zvlášť v tom předvolebním období, jakým způsobem to bylo manipulováno. Ty privátní televize, tam prostě se stále ubírá, ty počty lidí se snižují, čili tady je ohrožená i sebereflexe toho stavu díky tomuhle té mediální krizi, která bude naopak ještě pokračovat. Takže v tom vidím vlastně, v tomto souběhu těch dvou krizí, vidím to největší ohrožení, protože kdo už jiný by měl reflektovat vlastně to, co se tu děje a pojmenovat. Ano? Znám. Miloš Forman kdysi, bylo to při předávání čestného doktorátu na Akademii muzických umění, řekl, jen ta společnost je skutečně demokratická, kde se pravda, řekl tedy pravda, názor vlastní, nejen říkat smí, ale taky vyplácí. A tady si myslím, že je zásadní rozdíl mezi námi a těmi stabilními demokraciemi, protože všude se smí, ale jestli se u nás také vyplácí, jestli má člověk mít vlastní názor, to je otázka, jestli se mu to vlastně nějakým způsobem v osobním životě vrací zpátky. A je to tom, co mi tady začíná všechno. A ty struktury potom podle toho vypadají. Pravda vyplácí. Tak si snad tu otázku, my co jsme tady a ještě my, kteří další, my si snad takhle neklademe, já vím, že jste to nemyslel, vyplácí ve smyslu prostě nějaké materiální. No. Je důležité, abychom udrželi ten jazyk, který my, co spolu chodíme, můžeme přemýšlet. A to uvidíte, až přečtete. V tomhle tom udělali tady dva moji sousedé po levici obrovskou práci. A dá se z toho žít hodně dlouho. Hodně dlouho. A byl bych rád, kdyby studenti práv, kdyby všechno zapomněli a tohle uměli, tak by to bylo skvělé. Jenomže Jiří učí v Cardiffu, no. Ale on se hodně často jít. Já vždycky zdůrazňuji, já jsem nikdy neodešel, já jsem tady vždycky zůstal, ale mentálně určitě, a dokonce mám i noční můry z Čech, zrovna na včerejší. Ale právě já myslím, že jasně, vy jste to myslel na to, že ta pravda by se měla vyplácet i podle práva, že třeba ti, to, čemu se v angličtině říká whistleblower, že jo, já nevím, jestli se tomu v češtině říká práskač, nebo jak, ale udavač, jo, ale to je ten udavač, který to nemyslí upřímně, ale dobře, jo, ale ne, to je člověk přeci, který, protože mu jde právě o tu instituci nebo o tu organizaci, nikoli o vlastní prospěch, tak proto sdělí něco, čímž vlastně poruší byrokratické nebo i ryze legální povinnosti, nicméně on má na mysli nějaké obecnější dobro. Ale já myslím, to musíme rozlišovat, takže aby se pravda vyplácala, jinými slovy, aby možná měli lepší ochranu lidé, kterým nejde o osobní prospěch. To je technická právní věc a to se dá vyřešit celkem snadno. Právně.
Občansky je to mnohem obtížnější, protože nejenom, že nám chybí kuráž velice často, a já když hovořím o tom, že politika a morálka se nesmí zaměňovat, tak to není cynismus, ale to je jenom snaha odlišovat od sebe občanské ctnosti, nebo i vůbec obecné lidské ctnosti, odvaha, uměřenost, spravedlnost, moudrost, jak už známe od Aristotela, a z těchto cností tedy budovat nějakou, nebo při vědomí těchto cností postupovat politicky vůbec není na škodu. Ale demokracie není otázka pravdy, demokracie je otázka mínění. A to už teda od toho Řecka, že tedy vy jste neměli nárok na tu pravdu, ale vy jste měli i v tom nejradikálnějším pojetí demokracie, Kleisthenově, pouze dvě práva. Právo říct svůj názor na agoře a právo být slyšen, ale nic dalšího. Demokracie je vlastně strašně krutý systém a v tom je právě výjimečná, protože ona je strašně křehká na jednu stranu. Stačí vám 50% plus jeden hlas, abyste teoreticky zničili protivníka, ale vy ho nezničíte právě proto, že vycházíte z jedné základní premisy, že ona se musí neustále reprodukovat skrze svobodu projevu. A ta svoboda projevu, to není nějaký nárok na pravdu, ale nějaký nárok na to říct svůj názor, svědomím toho, že může být špatný, že ho lidé nemusí přijmout, a být slyšen. A to je něco, o čem mluvil Karel Hvížďa. Pokud nebude, protože demokracie je vždycky medializovaná, my žijeme v medializované společnosti, ale pokud ten názor nebude slyšen, tak nebudete mít demokracii. To nejenom, že se to bude berluskonizovat, ono se to bude něco, jo, pokud by se z médií měla stát jenom propaganda nějaká, nebo zábava, tak jak říká Michel Welebeck, žijeme v umělé povrchní společnosti, ve které nelze říct nic vážného ani legračního. Všichni se chtějí jenom bavit, chováme se jako dospělí kids. Když kids se umí bavit, ale neumí rozhodovat sami za sebe a už vůbec ne za druhé. Ta dětinskost, ta infantilizace, to je riziko, které je nepřímé, ale které souvisí s tím, jak ta média fungují. Já bych měla otázku možná trošku náhodnou na pana Pichárka i na Jiřího Přibáně, protože oba učíte. Jestli před sebou v těch učebnách vidíte nějakou naději, vidíte naději, nějaký tam nebylo. A v případě Jiřího ještě, jestli vidíte rozdíl mezi studenty našimi a Cardiffu, i když tam je dost internacionální komunita. No, tak počínaje rokem 1993, když jsem se vrátil na právnickou fakultu, tak jsem zaznamenal, ty první roky to bylo úžasné. Prostě. Ty děti chtěli všecko přečíst, o všem mluvit, s obrovským zápalem a entuziasmem studovali. Pak to šlo prudce dolů, dlouho. A já jsem se ptal svých studentů, tak někdo z vás pomýšlí na dráhu soudce nebo státního zástupce, a zpravidla zvedli ruku takový outsideři a pak ji ho nemdali dolů, protože ti ostatní říkali, co jsou to za blbce, no, my přece všichni studujeme na advokáty. A řekl bych, že v posledních několika letech zase, ale to se týká těch elit, těch ročníků, ale jsou to desítky lidí, zase je mezi nimi řada lidí s velice vážným, hlubokým zájmem. Takže jsme, myslím, prodělali takovou vlnovku a teď nemám pocit, že to je beznadějné. Mám svoje semináře, takzvané vědecké, a tam skutečně chodí bezvadní lidi a jsem hrozně rád, že před 10 lety bych je možná nenašel. Rozdíl, nebo
asi takhle. Já jsem vlastně ještě celá 90. léta byl tady a já jsem přeci strašně dlouho nechtěl odejít. Já jsem chtěl mít to nejlepší z obou těch světů, takže jsem chtěl mít půl úvazek tady, půl úvazek v Cardiffu, kde existuje právě to pracoviště pro sociologii práva, které je pro mě třeba profesně tak důležité, ale zpětně, člověk to vidí zpětně, jako v 90. letech, přesně co říká tady docent Pidhart, že to vlastně bylo takové nějaké jako entuziastické nadšení a tak, ale pak zjistíte, že najednou po čase záhy přijdou lidé, kteří jsou v důležitých funkcích, o kterých máte to nejlepší mínění a řeknou, no, my jsme studovali v těch 90. letech a zjistíte, že i v těch letech, kdy to potom už vypadalo, že všichni chtějí jenom do advokacie, tak najednou tam byla elita, o které jste nevěděli, že je elita v tu chvíli, a lidé, kteří se prostě zcela vážně s inteligencí, profesionalitou, vzdělaností a kuráží, bez které to nejde, vrhnou do práce, ať už na soudech, státních zastupitelstvích, a já to dokonce dneska považuji za hlavní naději, protože já jako věřím na to, že funkce mění orgán. A pod ústavní soud, jak jsme se o tom bavili, je pro mě důkazem toho, že i ti, o kterých si třeba novináři mysleli, že budou mizerní soudci a že to bude všechno špatné, tak vlastně to ústavní soudnictví, když to vidíte zvnějšku, tak vlastně třeba i kolegové akademici říkají, že ten český soud jako pořád, to je strašně zajímavý, to jsou důležitý nálezy, co dělají. A že to bude pokračovat, nejhorší jsou úřední, loajální myši. Stačí, abyste tam dostali pár loajálních úředníků a máte instituci pod kontrolou. Proto já věřím na rebely a nikoli, ale na rebely i ty profesní, že tedy ta rebelie profesní se musí nějakým, profesní rebelie by se měla vyplácet tady. Takže to mi, a to mi přijde, že třeba ti čeští studenti v sobě měli nějakým způsobem zakódováno lépe než těch nudných, zavedených, blahobytných demokracií, kde všichni tedy spoléhají na to, že tedy půjdou do těch profesí, a v té Británii to funguje jinak, protože tam nejdřív musíte do té advokacie, abyste potom měli šanci stát se tím soudcem nebo tak. Takže vlastně v něčem ti pozitivní devianti mezi studenty v Čechách jsou četnější a ještě že tak. Tak ještě ano. Bych se rád zastal depolitizace a použiju k tomu myšlenku Václava Havla, který ve své době uvažoval o tom, že by politické strany byly jen jakýmsi kluby, že by se precizovaly myšlenky a nebyly by koncentrací moci, peněz a vlivu. Je to cesta, která je stále zavřená. Já vím, že to teď není populární, ale já s váma naprosto nesouhlasím. I ten nejhnusnější boj o moc, tedy zápolení politických stran, je pořád ještě relativně nejspolehlivější kontrolou moci. A taky bez nějakých spočítatelných většin a menšin se prostě nedá v zemi vládnout. Když budete mít ve sněmovně 200 vynikajících individualit, osobností, každý se svým imponujícím životním příběhem, tak ale nebudete vědět, jak budou zítra hlasovat, tak každý bude hlasovat podle svého a ta vláda nemůže vládnout, protože ona musí rozvrhovat budoucnost tím, že má nějaký plán, jak sérií zákonů něco zlepší. Když tam budete mít těchto 200 osobností, tak nebudete vědět dne a hodinu. To prostě nejde. Vtip je v tom, že ty politické strany zdegenerovaly, protože mají čím dál tím méně členů a pak jsou tam možné ty verlibářské praktiky, ale to je problém občanů a ne toho té instituce politických stran. V tomhle tom já jsem s Havlem nikdy nesouhlasil. Já jsem samozřejmě věděl, stejně, to jsme věděli oba stejně, že občanská společnost
je stejně důležitá jako ty partaje. A taky jsme byli jedinou země, kde se po 20 let vedl boj o tak elementární předpoklad demokracie, jako je občanská společnost. To nenajdete nikde, aby dva čelní představitelé státu se o této základní věci přeli. V tom není asi rozdíl. Občanská společnost, z toho vyrůstají zdravé politické strany, ale obejce bez nich, ještě nikdo to nevymyslel. Možná, že to máte někde už načetnutí, jak to bude, já o tom nevím. Já bych tomu řekl jenom to, že politika, když bychom ji definovali, je neustálý proces politizace a depolitizace. Je omyl takových filozofů, jako je třeba Jürgen Habermas, kteří si myslí, že společnost bude tím legitimnější, čím víc mobilizace budete mít, že musíte neustále mobilizovat. Ne. Mně se líbí naopak ta myšlenka třeba, kterou kdysi slavný pražský rodák Hans Kelsen říkal, je důležité stanovit, co je veřejné a co je soukromé. I v tom právu, ale i v té politice. Tedy jinými slovy, co se politizovat bude a co se politizovat nebude. A bez politických stran demokracie prostě nefunguje. A já jsem napsal nedávno esej, ve kterém se vyjádřil obavu o tom, aby se příliš demokracie neoligarchizovala. A když jsem to odeslal do novin, tak jsem asi za dva dny na to Iveta Radičová mluvila o tom, že ve střední Evropě vznikla oligarchická demokracie. Problém je ovšem v tom, že každá politika se oligarchizuje. A jedině demokracie se té oligarchizaci dokáže bránit a brání se tomu tím i skrze politické struktury a organizační struktury politických stran. To je strašně důležité. A takže skutečně bez stranické demokracie nemůže demokracie moderní, zastupitelská, ústavní fungovat. A ještě bych řekl k těm tradicím. Tady, jo, on už asi, Láďa Sládeček, odešel, ale my jsme vlastně seděli po nějaký čas, já naštěstí kratší dobu, ale na vědecké radě právnické fakulty. A já nevím, jestli tady Petra Pidharta to zarazilo, ale chystá se konference ke stému výročí narození Karla Knapa. No, nevím, co to vyvolalo ve vás, ale já jsem se nadech, svým astmatickým dechem jsem teda jako zlapnul po té astmatické pumpě, protože to je, a já vůbec nechci tady vést, prosím vás, vadí mi jakékoliv osobní lustrace a morální soudy o jednotlivých osobnostech, ale pro ty z vás, kdo nejsou právníci, Karel Knap, to je Karel Schmidt české právní vědy. Jo? Jak? Já nevím asi, jako, jo, ale je zajímavé, když jsem mluvil o těch pozitivních deviacích, tak Vojtěch Cepl mu neřekl jinak než významný právník Gottwaldovské dvouletky, že ano? Ale bylo to trošku nespravedlivé. Ale zajímavé je, že tady z těch pozitivních deviací, že tady vznikla skutečně, když tam Honza Komárek říká, my mladší generace, tak tady skutečně vznikají ostrůvky, a oni už to jsou pořádné ostrovy, generace lidí, kteří vystudovali v 90. letech, nebo v tomto, dokonce v tomto minulém desetiletí. A oni se vrací zpravidla i ze zahraničních univerzit a najednou tady, prostě na Akademii věd, pracoviště, které já jsem dlouho považoval za úplně ztracené, vznikne něco takového jako Franz Weyr Fellowship, jo? Čili František Weyr, což je také velká postava české právní vědy. A v prosinci tady tamhle lidé z ústavu budou mít první přednášku, pravidelných přednášek právě Hanse Kelsena. Čili tady nová generace obnovuje určité tradice, které už vůbec nezajímá vyrovnávání se s komunistickou nebo nacistickou minulostí, ale my tu právní vědu budeme pěstovat nezávisle na institucích, nebo když se nám ty instituce nabídnou, tak je využijeme, ale nezávisí na tom naše právní věda, to, co děláme, a to mi přijde jako strašně nadějné a strašně důležité, že tady jsou dneska
lidé, kteří jsou schopni o právu uvažovat už bez těchto kategorizací, co jsme dělali v minulosti mezi rokem 38 až 89, že už je to vlastně nezajímá a zajímají je ty věcné problémy. Já myslím, ty Honzo, mezi ně patříš, tamhle Petr, další, že to je skutečně, to je posun, který si myslím, že je v něčem ještě důležitější, nežli takové ty no, univerzitní reformy. že se tady vědění vytváří, najednou nezávislé. To je s pomocí i bez pomocí určitých institucí. Že když nefunguje fakulta, funguje univerzita, když nefunguje, jo, jedna instituce, funguje druhá. Ale tu konferenci o 100 letech Viktora. Já jsem řekl, jasně. Já si to vůbec nedovedu představit, ale já se tam pořád samozřejmě na té fakultě cítím trochu jako cizorodý element, protože tam ještě pořád jsou lidé, kteří mě z té fakulty vyhazovali. Já doporučuji to velmi sledovat, tu událost, protože to může skutečně být velmi symptomatické, že se tedy po tolika letech ta fakulta zřejmě chystá toho velkého myslitele oslavit, nebo nějak. Já si to vůbec nedovedu představit, ale já jsem si najednou připadal jako v té noční můře, kterou jsem měl před dvěma dny. Tady dotaz? Já to možná na pana Fížela jsem se chtěl zeptat, když vidím jakoby v médiích, v televizních, vlastně diskuzi na politický téma, tak většinou to je diskuze mezi politiky s nějakým moderátorem. A četl jsem nějaký blog pana Justa, kde vlastně on říkal, že to je to nejhorší, co může být. A jestli třeba tam nechybí jakoby pohledy jiných profesí, jestli prostě ten diskurs by neměl být širší, než jenom mezi těmi politiky profesionály, jestli to není ten problém těch médií, hlavně těch televizní. Samozřejmě ten formát polední nedělní, který byl převzatý od sousedů z Německa, tak je naprosto opačný. Tam nemají politici vůbec vstup a jsou tam jenom analytici, to znamená komentátoři a sociologové a tak dále. Ale ten for je v tom, že tam ještě jsou ti analytici a komentátoři z celé Evropy. Ale to je dáno proto, že oni mohou mluvit německy, nemusí se to tlumočit. A ještě jsou tam vždycky ty dvě znesvářené strany, muslim a žid a tak dále, nebo podle toho, kde co je. A to samozřejmě je, potom nemůže nikdy sklouznout tak do nějakých propagandistických, stranických proslovů. Tak tenhle formát je samozřejmě má velkou tradici a má docela velkou sledovanost. A tohle se nám tu nepodařilo, a když jsem to ředitelům České televize říkal, tak vždycky argumentovali sledovaností, že lidi by se na analytiky nedívali, že chtějí vidět politiky, ale to samozřejmě je opačně, že oni si lidé musí zvyknout na něco a ty diskuze jsou zajímavější, když jsou tam odborníci, kteří nemluví ideologickým blemblem jazykem, ale pokouší se právě o to ty věci pojmenovat. Tak samozřejmě jsou formáty večerních talk show, kde je to namíchané, ale ten klasický polední formát je jenom mezi teoretiky. Pardon, tady se hlásila před vámi dáma, nezapomenu na vás. Já bych se chtěla zeptat, nevím kterého z pánů, jestli teďko si tuším, že je to teze profesora Bělohradského, že problém současné politiky je také problém reprezentovatelnosti. Že ten démos, který utvářel velké politické strany v 19. století, které nás stále ještě nyní reprezentují, ten démos se výrazně proměnil. A že v podstatě ten veřejný prostor se dneska někde utváří jinde, než se utvářel, a těmi formami jinde, než se utvářel v 19. století. To může být už dneska virtuální prostor,
možná bychom mohli polemizovat o tom, zdali opravdu ta média jsou v krizi, když žijeme ve věku, kterému se říká, že je to věk komunikační hojnosti, možná až komunikačního nadbytku. A jak v této situaci, kdy jaksi zmizel ten tradiční démos, můžeme spoléhat na strany, které ve skutečnosti vznikly před více než 100 lety? Potom vyšla před 2 lety docela velká studie od profesora Paula Nolteho z Svobodné univerzity v Berlíně, kde on modeluje možné vývoje právě toho, když ten veřejný prostor se zásadně změnil právě hlavně vstupem těch elektronických médií a je možné vytvářet nové sítě, kterými lidé komunikují kvůli nebo nad nějakým konkrétním problémem. A jeden z těch modelů předpovídá právě, protože reflektují zároveň i to, že všude v celé Evropě vlastně ty klasické strany ztrácejí členy, že jo, v sousedním Německu jsou to ještě 100 000, ale to furt polovička, než bylo před 10 lety. Takže je docela možné, že se budou utvářet prostě nějaká hnutí či politické strany jenom ad hoc, které budou prosazovat nějaký problém, nabalovat na sebe různá jiná uskupení a pak zase zmizí, když se jim to podaří prosadit. Prostě těch modelů, to je celá kniha, která popisuje řadu těch modelů, kam by se to mohlo vyvíjet v budoucnu, v okamžiku, kdy ten veřejný prostor je takhle vlastně fragmentován. Já teda jestli k tomu, tak zaprvé, ona je to trošku složitější s tou reprezentovatelností, protože my v demokraciích, nám připadá, že jako něco ztrácíme z demokracií. Ve skutečnosti je to tak, že teprve, že ty demokracie, jak je známe jako ústavní zastupitelské demokracie, fungují teprve několik desetiletí. Všeobecné volební právo je záležitost 100 let stará. Ale i po zavedení všeobecného volebního práva pořád ty strany fungovaly nezbytně jako masové mobilizační mechanismy, ale spíš jako filtry té vůle. Teprve se zavedením sociálního státu po roce 1945 můžeme hovořit o tom, že i ta rovnost vlastně formální se nám přelévá do nějaké materiální rovnosti. Takže teprve my vlastně zastupitelské demokracie v tom západním, v tom, jak je chápeme, s nima máme zkušenost. I ty západní společnosti, to je možná to, čím jsme začali vlastně tu diskuzi, ta zkušenost zdaleka není tak dlouhá, abychom mohli říct, prožíváme krizi demokracie, krizi reprezentovatelnosti. To, o čem hovoříme právě v této chvíli, v této společnosti, je spor vůle a normy. Reprezentovatelnost je vždycky otázka reprezentovatelnosti vůle. Tedy otázka, když je prezident volen přímo, má povinnost být aktivistický, protože reprezentuje celou společnost. Ne, v ústavní demokracii vždy nakonec musí norma převážit nad každou vůlí. A jak víme, tak se zavedením přímé volby došlo k mírnému omezení pravomoci prezidenta. Petr Pithart byl ten nejdůslednější, nejkonzistentnější a nejerudovanější odpůrce při zavedení přímé volby do českého ústavního systému. Velmi dobře věděl proč. Ale i když přijmeme tu druhou argumentaci, že vlastně zavedením přímé volby se nic nemění, protože pravomoci se nemění, ale přímá volba funguje ve většině prezidentských republik Evropy, přičemž ve naprosté většině těch republik parlamentních je vůle koncentrována v parlamentu a prezident nevystupuje tak, jako současný český prezident, to je prostě fakt. Takže problém reprezentovatelnosti někdy zastírá problém střetu různých složek ústavní moci, ale nakonec, jak jsme viděli třeba v té krizi o vlády, kdy najednou prezident skutečně postavil vládu proti vůli parlamentu, tak ten parlament v poslední vteřině ale zatáhl za tu jedinou záchrannou brzdu, kterou měl.
že tedy tu důvěru nedal a rozpustil sebe sám, to ta dolní sněmovna, pardon, máme ty kamerály, takže jo, asi takhle, není to spor o reprezentovatelnost, je to spor vůle a normy. Tak ještě jeden dotaz tam byl a pak, když nebude žádný, tak poprosím pana Hudku a když bude, tak ještě pak už jenom jeden ten dotaz, protože si myslím, že hodina a půl je tak i s ohledem tady na už omdlevající lidi, kteří se drží tam toho bezpečnostního rámu. Tak a váš dotaz? Já nechci dověšit nějak tady všeobecný kolaps, ale já bych se jenom chtěl zeptat, hovořilo se tady o politické scéně u nás tady a já bych se trošku vrátil k tomu aktuálnímu, ke konci nebo k průběhu posledních a výsledkům posledních voleb a chci se zeptat přítomných, jestli padlo tady taky srovnání naší scény s Polskem, Maďarskem a tak dále, jsme trochu imunní oproti extrémním snahám, oproti, dejme tomu, vzniku a posilování. To se trošku čekalo. Tyhle ty volby, myslím, že dokázali, že jako voliči nedají ještě hlas, ale je tady možná možnost, že kdyby pokračovali ty trapné příběhy, včetně i manželských, na kterých padá vláda a tak dále, že by se mohli objevit prostě spasitelé, ať už zprava nebo zleva, kterým by se mohl dát hlas a tito spasitelé by třeba zaváděli teda tu známou pevnou ruku. Co si o tom myslíte? Zatím to vypadá, že my jsme trošku jiní než třeba v Maďarsku nebo v Polsku, já se domnívám. No jo, je to tak. Toho si málo kdo všiml při té všeobecné deziluzi, že vlastně se voliči, že nedali prostě důvěru těm krajnostem. Jako kdyby se ten systém politického stranictví hroutil dovnitř, jako kdyby to byla nějaká imploze. Ale na těch krajích to zatím, ty kraje jakž takž ještě držíme. Ale co udělá tohle zhroucení uvnitř těch velkých zavedených stran, to prostě já to nevím a samozřejmě, že je možné se toho obávat. Ale v této zkoušce zatím ten volič obstál, ano. Chce to někdo doplnit? No neobstály vlády. Jo, u amnestie se ukázalo, že ta vláda nebyla schopná se postavit proti prezidentovi a vynutit si ten spolupodpis nebo zveřejnění těch věcí a vlastně a další vláda už toho není vůbec schopná, protože si ji najmenoval ze svých přátel prezident, takže tam selhání určitě bylo. A teď byl možná trošku skeptičtější tady, protože když to tak jako, aby to nevyznělo na tu optimistickou notu, protože jsme ve střední Evropě, musíme být skeptičtí a pesimističtí. A pan Hudka potom přidá nějakou optimistickou písi. Jo, ale jak říká jeden, protože já nechci tady vést nějaké stereotypy, ale že jak se říká o maďarské společnosti, že je to jedna prostě z nejpesimističtějších společností v Evropě a jak říká jeden můj přítel, profesor, dneska soudce ve Štrasburku, jí říká, ale problém je, že v Maďarsku ani ten pesimismus nefunguje. Když je tam nejvíc sebevraždy. No, ale to dlouhodobě. Otázka je, co je to ten politický extremismus? Jestli vlastně, a teďka já vím, že tady možná pobouřím spousty lidí, kteří i volili hnutí ANO, ale mně hnutí ANO přijde extremistické. Ano. Jo? Ano. Právě tím, že vlastně vůbec nikdo neví, co to je. Extrémní je to v tom, že je to absolutně nečitelná formace, která je vedená nenávistí vůči politice. Hlavní heslo kampaně, nejsme politici, makáme. To mi přijde jako opravdu extrémní. Jo? Takže on je extremismus a mě třeba hnutí, ano, já bych ho klasifikoval jako extremistické hnutí. Biznis, spojení, jako
vést stát jako firmu mi přijde stejně nebezpečný extremistický názor, jako vést stát jako původní tlupu nějakého etnika. Ale je docela legrační, máte pravdu v tom, že je legrační, že v Čechách teda, jsme si jako ty porodní bolesti demokracie vyřešili a ten sládek, tak jak s těma republikánama šel do kytek, tak že vlastně extremistické hnutí, které jako xenofobní v české společnosti vede Tokio. Všichni vědí. A je vidět, že... Ani můra. Doktor Freud mi to vysvětlí. Ráz přichází z Tokia, tak poslední otázka. Ale to je přece logický, co se stalo, ne? Byť ty velké strany roky, desítky roků vlastně slibovaly a vlastně z politiky udělala obchod, aby někdo z toho něco měl. A lidi už přestali věřit. A teď ten, kdo něco vydělal vlastně, tak vlastně chce zpátky tu politiku on řídit a lidi věří mu, to je hrozný, ale je to pro mě to, je to úplně logický, jak se to, jak Petr teďko říkal vlastně, že se to zavřelo, protože lidi těch stranách, které se vystřídali, ty hlavní, tak vlastně to nedokázali, jenom si nikdo vydělal. A lidi vlastně teďko a teďko ty, jako, nevím, jestli je lepší nebo horší, ale teďko zblbili ty lidi tak, že vlastně, když jsou už dva největší strany málem, které vlastně, a lidi jim je věří, protože už nevěří nikomu. Je to hrozné. Takže ta politika vlastně se prodala, jako ta dívka. A máme, to máme tam, jo, a tak. No, je to hrozné. A pak se ta dívka, nikdo ji nezná, ale když je ta druhá, všichni ví, co je zač. A to je to hrozný. Já bych to jenom poopravil, já bych neřekl, že je to logické, já bych řekl, že je to paradox toho, že proti politice jako obchodu se bouříme tím, že volíme stranu, která je obchod. No, to jasný. Ta, ať hraje. Tak něco. Jo, já jsem víc zpěvák, sjednotitel, jo. To je na závěr. Nositel dobrých nálad. Mají tě pohrádce, za příště vsadili. Andělé s Brixem, co vzývají násilí. Pohádka pro děti, hloubkové divadlo. Tahají za nitky, nevídou na světlo. A podle litery paragraf šamle, teď tuhej o právu Havlíčku Havle. A podle litery paragraf šamle, teď tuhej o právu Havlíčku Havle. Trochu si je popletl, řídil se zákonem, co platí nad lidmi a také nad pánem. Pán se však urazil, pak zákony, on přece nejlíp ví, kdo má být poslušný. A podle litery paragraf šamle, teď mluvej o právu Havlíčku Havle. Teď mluvej o právu Havlíčku Havle. Co tě to napadlo, foukat jim do kaše? Nejezdil se na koni, cválal si na bleše. Pan Bach má básníky ve velké váženosti, jak rád je v erárních komůrkách pohostí. A podle litery paragraf šamle, teď dumej o právu Havlíčku Havle. Teď dumej o právu Havlíčku Havle. Vždyť je to nerozum, zkusit se z mocných přijít. Mohl ses dobře mít, šlo by to zařídit. A při tvých schopnostech pán by tě zaměstnal. Stačilo pochopit, stranou bys nezůstal. A podle litery
bez hluku přišli tě navštívit. Korektně zdvořilé, nemohl si odepřít. Hostinské pokoje mistře už čekají. Oblek si neberte, lepší tam dávají. A podle litéry barva v šale. Podle litéry barva v šale. Tudej obrávu a v ličku tohle. V Brixenu na rinku holky si šeptají. Zavřeli Havlíčka, lidi ho nedají. Vždyť uměl hezky říct, nač mi jen mysleli, že pěkný mužský byl, pro koho zavřeli. A podle litery paragraf šale. Připijeme a rozhodně nebudeme polévat, to v žádném případě, to bych zakázal, vlastním tělem bych se navrhnul před tu knihu, protože nesnáším, že se polévají knihy, desky a všechno takové, tak ať se vaší knize daří, ať se vám dobře prodává, pane Jančaříku, a to je všechno, zatleskejte našim hostům, Jaroslav Zička. A já hlížela Basa. Ještě přeci jenom, teda, než si připijeme, já musím poděkovat jednak Karlovi, protože samozřejmě to byly jeho nápady, on ty rozhovory vedl naprosto úžasným způsobem, invenčním, erudovaným, je to opravdu, jsem mu za to hluboce zavázán. Strašně moc chci poděkovat Petrovi Pithartovi za ta slova, u kterých jsem se skutečně červenal, protože jednak si ho vážím nesmírně jako osoby a vždycky, když jedeme, ne tím Velsem, ten je chudý a hornický, ale vždycky, když jedeme tím Wiltshire, což je ten bohatý anglický kraj, tak já si říkám, Petr Pithart by byl naprosto úžasný toryovský poslanec tady někde. A jenom shodou okolností historických, on, který se vrátil tedy do těch Čech, tak ho potkali jiné osudy, ale je to postava absolutně výjimečná v českých dějinách a já si toho taky nesmírně vážím, že si našel ten čas a za ta slova. Strašně moc děkuju Jaroslavu Hudkovi, Josefu Chuchmovi a panu Jančaříkovi a především taky paní Pourové, která to všechno zorganizovala naprosto neuvěřitelným způsobem a byla absolutně fantastická, dokonalá. Děkuju moc a děkuju samozřejmě nakladatelství Portál, že se té knihy ujalo, protože v dnešní době vydat něco takového musí být skutečně, asi vyžaduje odvahu, ale ne, já myslím komerční odvahu, protože... To se nám nechtělo. No, já myslím, takže děkuju vám všem a děkuju strašně moc vám všem, že jste přišli, že jste si našli ten čas, je to úžasný, děkuju. Jednu
poznámku. Jednak děkujeme moc knihovně Václava Havla, že nám tady poskytli prostor a mohli jsme se tady sejít. Moc vám děkuju za trpělivost, že jste to i v takových vlastně stísněných prostorech, my jsme možná ani neočekávali takovou úžasnou účast, zvládli a zveme vás na malé občerstvení, které je připraveno vedle. A jinak si vedle můžete pořídit i knihu. Pán je tady vybavím puškami a jistě se vám budou věnovat či autografy. To jsou ty perličový, nebo jak jsi se dostal?